Opakování, sčítání a odčítání, strana 5, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úlohy a vyřešte je. Jak máme začít slovní úlohou? Samozřejmě tím, že si ji pořádně pozorně přečteme. Na Turnaji v Praze bylo 80 sportovců z České republiky, vlajka České republiky, 8 sportovců ze Slovenska, slovenská vlajka, a 10 sportovců z Velké Británie, britská vlajka. A otázky, no ty jsou tady A, B, C, D. Tak, než se na ně dostaneme, musíme vytvořit nejdříve zápis. Takže si vemu sešit, linkovaný, a budu tvořit zápis z podstatných, důležitých údajů. Takže jedeme. Na turnaji v Praze bylo 80 sportovců z České republiky. Hmm české re, sportovců z České republiky. Zápis by měl být opravdu stručný. Co kdybych sportovce z České republiky nazval Čechy? Takže Češi 80. A protože je to název národa, tak s velkým Č. Češi 80. Výborně. Osm sportovců ze Slovenska. Takže Slováci. Slováci. Kolik jich bylo? Osm. Osm. Deset sportovců z Velké Británie. Tak to můžu napsat Britové. A zase s velkým písmenem. To v. No já si myslím, že mám stručný zápis, tak ten zápis oddělím pomocí pravítka čarou a pustím se, tak výborně, do jednotlivých otázek. Takže za A. Kolik bylo na turnaji dohromady sportovců z České republiky a z Slovenska? Přečet jsem to podle vlajek. Takže, kolik bylo z České republiky použít? Ten první řádek 80, a ze Slovenska druhý řádek zápisu plus 8 rovná se 88. Tak, abych to trošku urychlil, tak já budu psát jenom výpočty a na odpovědi. Se podíváme, když budeme kontrolovat řešení. Takže ano, 80 plus 8 rovná se 88. Z České republiky a ze Slovenska bylo celkem 88 sportovců, čili můžete napsat podobnou odpověď, nebo Čechů a Slováků bylo na Turnaji 88. Záleží na vás. Takže to byly nabídky odpovědí k úloze A, a teď se pustíme do úlohy B kolik sportovců bylo na turnaji celkem. Takže na turnaji byli češi, Slováci a Britové. Takže všechny sečteme. Češi plus Slováci, to už jsme tady měli, to už víme, že je 88 a ještě ty Briti, Britové plus 10 rovná se 98. 88 plus 9, 10 rovná se 98. Výborně. Takže kolik sportovců bylo na turnaji celkem? Na turnaji bylo celkem 98 sportovců. Je to tak, na turnaji bylo celkem 98 sportovců. Tady je kontrola výpočtu. Tak, to byla úloha B. Teď se podíváme na úlohu C. Okolik méně bylo sportovců z Velké Británie, než z... České republiky. Takže okolik méně budu porovnávat Brity s Čechy, no ale musím vždycky porovnávat tak, že od většího počtu odečtu menší. Takže 80 minus 10 rovná se 70, a tady bylo okolik méně, takže Britů, sportovců z Velké Británie bylo o 70 méně než sportovců z České republiky. Je to tak. Z Velké Británie bylo 80 o 70 sportovců méně než z České republiky. Je to tak, můžete napsat i jednodušší odpověď Britů bylo 80 méně než Čechů. Tak. To je C úloha D. Za D. Kolik zahraničních sportovců bylo na turnaji? Kdo jsou zahraniční sportovci? No, nejsou to Češi, protože to jsou domácí, ale Slováci a Britové, takže budu sčítat Slováky a Brity. Slováci plus. Britové, to se rovná 8 plus 10, 18, takže jednoduchá odpověď, na turnaji bylo 18 zahraničních student, studentů sportovců. Na turnaji bylo 18 zahraničních sportovců, výborně. Takže úlohy, ABCD jsme vyplnili, ale pozor, k zadání vytvořte další úlohy a vyřešte je. Takže se podíváme, na co bychom se ještě mohli zeptat. Třeba, okolik bylo více Čechů než Slováků, nebo Okolik bylo méně Slováků než Čechů, okolik bylo Slováků méně než Britů a tak dále. Zkuste sami, vytvořte si svoji vlastní úlohu a vypočítejte ji.